u dalšího dílu Happy Kids Play a upřímně se trochu bojím. Dave, jsi tady? Jo. A mám pocit, že tady s náma něco je. A má to 8 nohou. A je to chlupat. Jo. Tak to byl teda zatím ten nejstrašidelnější začátek. No a ještě jednou vítejte u dalšího dílu Happy Kids Play. Přesně tak. Jak se můžete všimnout, máme tady ty les pavouky jelíst, což bude fakt suprově. A mají vlastně 6 druhů je. Každý je suprově hezky barevný. Každý se jinak jmenuje. Tady vidíte třeba, ten se jmenuje Bow Dangles a prostě tady vidíte, že se každý jmenuje jinak, takže každý je jedinečný. Jsou fakt legrační a dokonce reagují na zvuk, což je fakt cool. Hustý. No ale jako je to i strašidelný, ale i hrozně roztomilý. Nechápu, jak jsem se mohla tak leknout, když to je prostě mega tak, prostě jak se koukněte, je to hrozně roztomilý. A co je fakt cool, je to, že to reaguje na zvuk. Hustý. Takže to jsou robotický pavouci. Aby vám hezky fungoval, musíte tam mít baterky. Tady se takhle zapíná. A jak je to s tím zvukem? No, čím víc jste hlasitější, tím pavouk utíká rychleji. No, ale představ se to, kdyby se to pustili na mamku nebo na ségru, kdy přece víš, že mamka nesáše úplně nejvíc pavouky, takže by to byla dost randa. Ale pro zachování zdraví všech členů rodiny to doma radši nezkoušejte. A teď si můžeme ukázat, jak reaguje na zvuk. Tady ho zapneme takhle. Hustý, Ježiš. porazí pavouka. Takže takhle na zvuk reaguje, což je fakt luxusní. A když se ho dáte vezmě, tak přitom svítí. A to je úplně super. K tomu jsme si vymysleli superovou challenge. A to spočívá v tom, kdo bude mít toho pavouka rychlejšího. Pomocí našeho řivu ho zkusíme co nejvíc zrychlit a ten kdo bude mít rychlejšího pavouka, tak ten vyhrává. Tak jo, jdeme na to. Takže už jsme si přemýšleli na závodní plochu a zápas může začít. Kdo bude dřív v cíli, bere odměnu. Je to naprosto jednoduchý, tohohle pavouka jelí se budeme snažit dostat do tamhle toho cíle. No a jak ho budeme ovládat, prostě budeme vydávat nějaké zvuky a tím se bude pohybovat. Takže to teda odstartuju a 3, 2, 1, teď. A také. Cíli! David to vyhrál. Taková siréna, Tak jo, bylo to dost vyrovnaný. Takže závod skončil a David teda vyhrál, takže gratuluju a můžeš jít na hodnocení. Je to fakt hezky barevný, je to hezky vymyšlený, že vlastně to reaguje na ten zvuk pěkně a proto tomu dávám 9 z 10. Mně se hrozně líbí, jak jsou roztomilí, jak se každý jinak jmenuje a prostě každý je jedinečný. A teda taky se mi hrozně líbí, jak teda reagujete na ten zvuk a můžete si takhle dělat závody a je to hrozně super a je s ním hrozná sranda, takže já tomu dávám taky 9 z 10. A jdeme na vaši velice oblíbenou soutěž. Jestli chceš vyhrát tohohle strašidelného, ale i přesto hrozně roztomilého pavoučka, tak soutěž na našich webových stránkách. Přesně tak. Soutěžní otázka zní, kolik druhů pavouků máme za A 4, za B 6 a za C 8. Pokud jste pozorně poslouchali, nebude to pro vás žádný problém. My přejeme hodně štěstí a ahoj!